Po vyřazení z Evropské ligy se Sparťané musí soustředit už pouze na domácí nejvyšší soutěž. V jejím 18. kole v neděli zavítají na půdu Jablonce. Zvláštní nádech bude zápas mít pro Matěje Hybše, který v severočeském klubu strávil téměř celý uplynulý rok. A jeho hostování Sparta předčasně ukončila v zimní přestávce. Tak z mého osobního hlediska se tam těším moc, protože, jak už jsem říkal, když jsem sem přišel zpátky do Sparty, tak jsem tam prožil krásný rok a to prostředí a všechno ty lidi kolem, tam to bylo všechno perfektní, takže se tam těším z osobního hlediska hodně. Jablonec se před sezónou rozloučil s útočníky Teclem a Wagnerem. Útočníkem číslo 1 se tak stal Martin Doležal, jenže ani on v prvním kole nedokázal odvrátit bezbrankovou remízu na Slovácku. Odchodem Standy a Vagiho tam kluku do útoku moc nezbylo, je tam Doli, který si myslím, že teď tam bude útočník číslo 1. Bylo to tak i v minulý sezóně, takže ten si myslím, že proti nám nastoupí určitě. Každopádně, jak to trenér poskládá, nevím. Oni to první kolo na tom Slovácku, všichni víme, že to první kolo je vždycky ošemetný, takže furt je to pro ně bod zvenku, ale každopádně tam se moc do ofenzivy neprosadili, tak doufejme, že jim to teď nevyjde ani doma proti nám a že budeme my, který budeme určovat tempo hry a že tam zvítězíme. Já si myslím, že útočnou fázi mají velice dobrou, že Doležal, velice nepříjemný hráč, Diviš, Mihálik, Mehanovič, to jsou útoční typy z podrotu hráči, Považanec a tak dále, který doplňují útočnou fázi, takže já si myslím, že až tak tu útočnou sílu nestratili. Sparťanům budou v Jablonci chybět zranění Pulkrab, Martin Frýdek, Rosický a Zahustel. Skvělou zprávou je, že se blíží návrat Lukáše Marečka a Václava Kadlece. O jejichž případné nominaci se rozhodne těsně před zápasem. V Jablonci samozřejmě neuvidíme ani Bořka Dočkala. Na jehož místě však zdatně alternují mladíci Čermák se Sáčkem. Všichni víme, že Bořek má obrovskou kvalitu, že je to hráč, který si bral 80% balonů a když ten balon dostal, tak vlastně už viděl tři možnosti, kam to bude moc hrát a jenom si vybral tu možnost. Takže samozřejmě odchodem Bořka nám odešla velká kvalita, ale na druhou stranu jsou tady hráči, jako je Čermus, jako je Sáčis, který tu kvalitu mají na to, aby se do téhle role toho Bořka vžili, aby ji po něm převzali a aby byli oni ty dirigenti té hry, takže myslím si, že samozřejmě Bořek nám bude chybět všem, ale je tady ta kvalita na to, aby jsme ty zápasy zvládli bez něj. Myslím si, že hráči se zhostili velice dobře uprostřed zálohy a všichni víme dobře, že jsme hráli proti velice dobře zorganizovanému soupeři směrem do obrany a nebylo to jednoduché zrovna tím prostředkem se tam dostávat, ale myslím si, že kluci to zvládnou a budou zvládat a každý zápas je posune zkušenosti výš. Sparta se v Jablonci představí v neděli od 17.30. Pokud jste si nestihli zakoupit své vstupenky v předprodeji, budou k dispozici i před výkopem na pokladnách jabloneckého stadionu.